Zušky v naší zemi mají. Co nám přináší štěstí? To je jednoznačně kreativita, je to to, že něco tvoříme, že používáme svůj talent a jdeme na hranice možností a i dále. Být garantem ZUŠ Open je pro mě takový vlastně skoro povinnost. Já jsem na ZUŠce vyrostl a naučil jsem se tenkrát spousta zajímavých věcí a technik, které mě pak vlastně posouvaly dál a dál. Dojem ze ZUŠ Open je fantastický, protože jsme objeli Plzeň a region a viděli jsme spousta úžasných kreativních malých dětí. Do budoucna bych přál ZUŠkám a hlavně i dětem a jejich rodičům, aby vlastně zapojovali děti do této akce ještě víc, aby je přihlašovali do základních uměleckých škol a aby rozvíjeli jejich kreativitu. Takže přeju ZUŠkám, aby všechno tohle splynulo dohromady a aby děti tvořili i v dalších letech.